Jürgen, jmenuji se Karel Moždinka, jsem komíník, často s něm s Pavlem Lichkou, jo, že jsem mu prý podobný. A chtěl bych doporučit tady Hanku, která mě, prodával jsem chalupu 3 roky, jo, pak jsem ty reality řekl dost a dal jsem to tady Hance, kterou jsem potkal, no a měli jsme to za 2 měsíce prodané, takže doporučuji Hanku. Zdar, Karel.